Yes, naposledy, když jsem hrál Valo, tak jsem ho vyloženě nechtěl vypnout, no. Tady nejde ale o to jakou hru. Já vám říkám, tady jde o to, že když si zapomeneme jakoukoliv jinou hru než Fonka, tak prostě automaticky všichni insta přestanou psát do chatu. To je dosáhle vždycky, já nevím proč jako. Tak jak mě bavit hrát na streamu něco jiného prostě. Radši rovno ten stream vypnu, aby jste zahrál s tím, jo. Dělá kurva. Zeď kde? Ježiš, to je rak. Ale ty zabijáková hle nula. Dělá. Aha, super, let's go. Můžu mu zničit ten... Ne? Můžu mu to zničit? Já nevím. Tak to už má stejně 100 na 100, co hádám. To vlastně bylo jedno. Měl dva! Těba, ne? Co to teda? Tak bude zabanit. Kámo, co kurva dělá? Si dáš piču, ne? Čau, už no. Kámo, proč máš každej ty vymrdaný splashy do piči? Každý padá nějakou lokaci, bo si má mrazák a má nebo to. Ale já nemám náboje. Dobar. Kunda. Kubra či subs? Ok, schválně jsem má gifted. On má gifted. Ok, bráško. Bomba. Kamo, jak vždycky ty týpci, co dosáhle tady mají gifted suby, můžu někomu psát o to, ať dají suba, kamo. Jseš na tom úplně stejně, akorát na rozdíl od něho jsem měl štěstí, kurva. Co to padá? Jakoby s Violetem asi nemůžu hrát, že Violet na základkou prášku. Já to je někdo jiný, ne? Kamo, už jsem fakt zmatený z té hry. Super, tak tady budeme robit remake na novýho Spidermana.
Tady naběhne do třetího cápka, nechá se od něho zabít a mě odebe. Tak co, kdo čouká je první? Jebe ti na gebulu, ale! Já píču. Let's go. Bitch, okay. Ale říkám, já hraju Legend of Fun kolem mě kvůli tomu, že to je hra, který mám nejaktivnější chat doslab. Kde jsou? Ne, to jsem nechtěl. To pušno. Čau, Karo. To je jako nula tamten. Tady to dobrá marásko. Skočím mu na hlavu. Tak skočím dnes. Kámo, lepší místo na fight neexistuje. Dobrý, easy. Ty kokos, už jsem si myslel, že mě zajebe. Vyjebanej most. Ne, ale... Já se tím prosím, já dělá... Pušni ho! Mě na píču ležet. Tam o 4 lidi přijdou do mě, já nevím. Doktor re tam vjebanej, pičo s rakem na mozku možná tak vole. Pičo. Mrdám to.